Vítejte u dalšího tajemství filmů a seriálů. Tentokrát jsme ho věnovali filmu Obecná škola. Úspěch snímku Obecná škola tvůrčího tandemu Zdeňka a Jana Svirákových byl ve své době nečekaným překvapením. Nesmíme zapomenout, že se psal rok 1991 a česká kina pomalu dobývaly američtí akční hrdinové v žánrech, které byly pro komunistickou stranu noční můrou. Arnold lovil zbloudilé predátory, Stallone se asi posté postavil nepřátelům Spojených států a čeští diváci doháněli to, co jim bylo léta na poli kinematografie upíráno. Zatímco plno českých filmařů se snažilo využít nově nabité svobody tím, že točili jednu divočinu za druhou, Svěráci vsadili vše na klasické filmové vyprávění a dobře udělali. Jejich snímek byl v té hektické době příjemnou a nekonfliktní podívanou, u které bylo možné se na chvilku zastavit a nechat se unášet vzpomínkami na doby, kdy každý z nás byl ještě dítětem. Dítětem, které pomalu přicházelo o svou nevinnost a marně se snažilo najít nějaký vzor, o který by se mohlo opřít. Historie tohohle výjimečného filmu se začala psát už v roce 1985. Režisér Vít Olmer tehdy obsadil Jiřího Menzla do svého nově chystaného snímku Jako jed. Jenže proti tomu se postavili dramaturgové z Barrandova, pro které byla účast Menzla nepřijatelná. Z projektu ho odvolali jen několik málo dní před samotným natáčením. Aby ulehčil Olmerovi hledání nové tváře, Menzel sám zašel za Zdeňkem Svirákem a k účinkování ve filmu ho přemluvil. Štáb a herci trávili večery na hotelu v Košicích v družné zábavě a velmi často vzpomínali na své dětství. Nejvíc příhod měl samozřejmě Svirák, který ze sebe chrlil jednu zábavnou historku za druhou. Vít Olmer ho poslouchal a nakonec to nevydržel a vyzval ho, aby ze svých vzpomínek napsal souvislý text, který by on pak mohl zrežírovat. No a tak vznikl scénář k Obecné škole. Schválený k natáčení byl už v roce 1988, a to ve víceméně identické podobě, v jaké ho později tvůrci natočili. Kvůli sametové revoluci se ale musela jeho realizace odložit. Z projektu nakonec odstoupil i samotný Vít Olmer, který dal přednost režii filmu Tankový prapor podle románu Josefa Škvoreckého. Nějaký čas to vypadalo, že půjde celý projekt k ledu, ale naštěstí všichni, kteří text četli, byli přesvědčeni o tom, že z něj bude skvělý film. Zdeňkovi Svirákovi nakonec došlo, že aby našel náhradu za Olmera, nemusí přece vůbec chodit daleko. Vždyť jeho samotný syn nedávno dokončil FAMU a jeho fiktivní dokumentární snímek Ropáci dokonce získal studentského Oscara. Jana mu nakonec sami od sebe nabídli i dramaturgové na Barrandově a on souhlasil. Sám Jan Svirák na tuhle chvíli zavzpomínal následovně. Po sametové revoluci zůstal scénář Obecné školy bez režiséra a dramaturg filmového studia Barrandov navrhl tátovi. A co kdyby to režíroval tvůj kluk? Myslel mě, 24-letého cucáka, který měl za sebou pár studentských filmů a jeden zahraniční úspěch. Že se táta nebál mi to svěřit, tomu dodnes nerozumím, protože nemohl tušit, co z toho vzejde. Kromě toho ten scénář byl opravdu krásný a ani dnes bych v něm nic nechtěl měnit. Jediný zásah tehdy vzešel od dramaturga Václava Šaška. Ten navrhoval, že by tatínek měl nějak konfrontovat Igora Hnízda a prokázat svoje hrdinství. No a tak vznikla scéna s Panzerfaustem, která původně ve scénáři nebyla. Jan Svirák se ukázal být skvělou volbou. Filmu vtiskl neuvěřitelnou poetiku a zároveň dokázal jemně zpracovat tatínkův humor tak, aby byl uvěřitelný a přitom tak trochu pohádkový. Zkrátka přesně takový, jak si většina z nás pamatuje své dětství. Vzhledem k tomu, že byl Jan Svirák vystudovaný dokumentarista, přípravám na svůj první hraný projekt se opravdu věnoval do posledního detailu. Bál se, aby neudělal nějakou chybu. Celé natáčení si připravil tak dokonale, že točil ve výsledku tak rychle a precizně, že produkce jeho tempo nestíhala a považovala ho tak trochu za génia. Tatínek mu dal jen jednu zásadní radu.
Ta se týkala toho, že bude mít jako začínající režisér plac plný dětí, které bude těžké uhlídat. A tak mu doporučil, aby do filmu obsadil opravdu dobré herce, kteří své role pochopí a zvládnou je odehrát bez zbytečného vyptávání a zdržování. No a to se nakonec povedlo. Třeba Daniela Kolářová, která si v obecné škole zahrála beznaději propadající třídní učitelku, řadí snímek ke svým vůbec nejoblíbenějším. Na svoji roli v něm zavzpomínala takhle. Bylo mi z duše líto. Ona spadala do generace učitelek, které nesměly mít děti. A já si k ní vystavila celý životopis. Představovala jsem si, jak žije s maminkou v malém domečku, mají hospodářská zvířata a ona musí každé ráno obstarat maminku, nakrmit králíky a nasypat slepicím. Nemá žádnou možnost seberealizace v partnerském vztahu, v osobním životě, je totálně bezmocná a rezignovaná. A pak jde do školy a tam na ní ještě čeká třída s tím grázlem. Když se nakonec zbláznila a vyšla ze třídy do krajiny, přála jsem si, aby se pro ní z hůry natáhla ruka a pámbíček si ji vzal k sobě do nebe. Každý ví, že ve jméně Praha píšeme velké P. Ale pozor, ve slově pražský píšeme malé P. A stejně tak je tomu se jmény ostatních měst. Kdo půjde napsat přídavné jméno? Edo, pojď. Roznhajme aspoň mi tu nehvízdej, nejsi na pastu. Správně, posaď se. Roznhajme! Ještě jednou a budeš přeřazen do Vršovic. Tam už si s tebou poradí. Povídám. Chci do Vršovic. Finální obsazení snímku se nakonec velmi lišilo od původních představ, které tvůrci měli. Role tatínka hlavního hrdiny Edy byla hned od začátku psaná pro Oldřicha Vlacha. Ten si ale nakonec zahrál jen menší roli, postavu školníka, a svoji roli přenechal Zdeňku Svěrákovi. Postava ředitele školy byla zase určená slovenskému herci Marianu Labudovi. Ten dal ale nakonec přednost jinému projektu a na jeho místo nastoupil skvělý Rudolf Hrušínský. Pokud se ale někdo stal opravdovou hvězdou celého filmu, tak to byl zcela určitě Jan Tříska. Pro něj byla role třídního učitele Igora Hnízda první rolí v českém filmu po 13 letech, které strávil v emigraci. Nutno říct, že okamžitě přebyla všechny filmy, ve kterých kdy do té doby hrál. Před obrazem postavy Igora Hnízda byl skutečný učitel, kterého Zdeněk Svěrák poznal v obecné škole. Jmenoval se Václav Mejstřík a žáci ho milovali. Ne tedy proto, že by je něčemu naučil, ale protože dokázal z rukávu sypat jednu hrdinskou historku za druhou. Když se rozpovídal o svých až nadlidských činech, všechny děti zmlkly a se zatajeným dechem se nechávali unášet jeho bohatou fantazií, která je provedla všemi zákoutími druhé světové války. Po premiéře filmu na něj Zdeněk Svěrák zavzpomínal takto. Teprve později jsme o tom začali pochybovat, jestli je možné, aby byl zároveň v koncentráku a partizán a všechno možné. Ale už jen to, že někdo přijde do třídy v kaki košili s malou pistolí v rajtkách a upře na vás takové přísné oči a pak se dozvíte, že je dokonce spisovatel. A to on teda skutečně byl.
Mejstřík za svůj život opravdu napsal dvě knihy. Jedna se jmenovala Negrínek a druhá Tajemství zeleného meteoru. Bohužel ani jedna se nesetkala zrovna s nadšením čtenářů. To na druhou stranu Tříska byl ve své roli natolik odzbrojující, že později Zdeněk Svirák přiznal, že mu na dobro vymazal ze vzpomínek původního učitele. Od té doby, kdykoliv si vzpomněl na své dětství, viděl v něm obličej slavného herce. Aby ještě výrazněji tvůrci vyzdvihli hnízdovo fantazírování, uniforma, kterou měl ve filmu na sobě, nebyla reálná, ale byla spíš takovou skládankou několika různých uniform. Pozornému divákovi, který se trochu ve válce vyznal, muselo být hned jasné, že zdaleka ne všechno, co Igor Hnízdo vyprávěl, byla ve skutečnosti pravda. Jan Svirák se pokusil i do sebemenších rolí obsadit známé tváře, anebo lidi, se kterými rád spolupracoval. V roli tramvajačky se tak objevila jeho kolegyně, režisérka Irena Pavlásková. Jiří Menzel si zase zahrál gynekologa a Karel Kachyňa obávaného školního inspektora. Jediný, kdo se do jeho sítí nechytil, byl tehdejší ministr financí Václav Klaus. Tomu Jan Svirák nabídl roli pošťáka, který měl ve snímku jedinou větu. A tou byla otázka, zaplatili? Budoucí prezident však na jeho nabídku nikdy nezareagoval a ani se k ní nevyjádřil. Pro Zdeňka Sviráka se jednalo o jeho nejosobnější snímek, kdy téměř každá scéna filmu pocházela z jeho života. A nebo se aspoň stala někomu, koho jako malý kluk znal, případně mu o ní vyprávěl. A tím, že snímek nakonec režíroval jeho syn, vznikla působivá a nesmírně citlivá cesta do světa malých kluků, kteří pomalu dospívají v době krátce po skončení druhé světové války. Pro režiséra snímku bylo úžasné pomalu skládat do jedné ohromné barevné mozaiky vzpomínky vlastního táty a poznávat ho tak vlastně z úplně jiné stránky. On sám k tomu konec konců řekl následující. Natáčeli jsme na pražském Bohdalci, v domě, kde tatínek skutečně jako malý bydlel. Přinesli jsme do něj i některé opravdové rekvizity, třeba babičiny hodiny a obraz žně, který podle pohlednice namaloval můj děda, elektrikář a malíř amatér. Dokonce i dřevěné pavilony, do kterých táta chodil do školy, tam tehdy stály. I hospoda, kam jsem chodil tátovi pro řezané pivo. Snímek měl v českých kinech premiéru 1. srpna 1991 a mezi diváky slavil ohromný úspěch, což bylo způsobené mimo jiné i tím, že po pádu komunismu byli lidé plní podobné energie, která zářila i z filmových postav, užívajících si konce druhé světové války. Něco špatného končilo a něco dobrého mělo každým okamžikem začít. Když došlo ve filmovém průmyslu na lámání chleba a Češi měli poslat svoji nominaci na Oscara, rozhodovali se právě mezi obecnou školou a snímkem Filipa Renče Requiem pro panenku. Nakonec se rozhodli pro Svirákův film. Ten sice postoupil do užší nominace, ale zlatou sošku nakonec nezískal. Na to si pánové museli počkat až do roku 1997, kdy Oscara v kategorii nejlepší cizojazyčný snímek získal jejich Kolia. Sice se říká, že dvakrát do stejné řeky nevstoupíš, ale Zdeňku Svirákovi se to tak trochu povedlo. V roce 2017 měl premiéru film Po strništi bos. Ten opět režíroval jeho syn a znovu jsme se v něm přenesli do scenáristova dětství. Jen tentokrát do období samotné okupace. Takže postavy, které jsme poznali v obecné škole, se k nám zase po letech vrátily, jenom o něco mladší a vážnější. Jan Svirák přiznal, že jak tenhle snímek, tak i jeho předchozí pohádka Tři bratři jsou vlastně takovou výplní v jeho kariéře, ve které se mu nedařilo zafinancovat svůj vysněný anglicky mluvící projekt. Sice je natáčel s radostí a profesionálně, ale myšlenkami byl prý stále trošku jinde. K filmu samotnému se vyjádřil takhle. Myslel jsem si, že to bude hodně podobné obecné škole. Bál jsem se té podobnosti, abychom nenatočili něco, co už jsme vlastně jednou udělali, abychom se neopakovali. Ale už během natáčení jsme zjistili, že je to jiný film.
S obecnou školou má společného jen humor a určitou nostalgii. Je to film o dětství, ale je hlavně pro dospělé, kteří si chtějí na dětství vzpomenout. Přestože snímek vycházel z víceméně stejných premis jako jeho starší bratříček, u diváků už neměl takový úspěch. Jakoby mu chybělo ono podmanivé kouzlo a dětská hravost, kterou Svěrákův celovečerní režijní debut v roce 1991 přímo sršel. Svůj podíl na to měl možná i komplikovaný vznik scénáře. Ten Zdeněk Svěrák napsal už v roce 2002 a během jeho tvorby řadil za sebe jednu svoji vzpomínku za druhou, aniž by nějak výrazněji fabuloval. Jeho syn s napsaným materiálem nebyl spokojený a doporučil tátovi, aby ze svých vzpomínek napsal radši knížku. Tu pak sám vzal a přepracoval do celovečerního scénáře. Zatímco on zpracovával celý děj, Zdeněk Svěrák mu pomáhal s dialogy, protože v těch nikdy neměl konkurenci. To, jestli se ještě pánové Svěrákové někdy společně vrátí do dětství, zatím není jasné. Ale diváci by se určitě podobnému výletu nebránili. Prus do toho chtěl jít s náma. Prus? A víš, kam ho Hitler hnal? Až k Moskvě. Pepiku, kdyby jsme do toho tenkrát šli, tak tady dneska, jak tu jsme, tak tady nejsme. Nebo polovic by nás tu bylo. Takový by to bylo krveprolití. No. Nevidím. Kluci, kde jste? Tady, tu jsem. Kluci. Kde jste? Otec, tady jsme. Kdo ví, jak by to všechno dopadlo, kdybychom do toho tenkrát šli? Já jsem nevoják po úrazu. Vy jste byl při mobilizaci v nějaké takové pevnosti, že to tak znáte? V téhle. A pak jste byl na západní nebo na východní frontě? Totiž kluk o vás vypráví úplný dobrodružný romány. Až se člověku nechce věřit, že byste to všechno stihl. Chci, aby měli příklad. Rozumím. Pane učiteli, pojďte se podívat, co jsme našli. Ještě je to nevybuchlý. Na nic nesát! To je bomba. Všichni ustoupí 10 kroků vzad. Děti, máme před sebou nebezpečnou věc. Je to pancéřová pěst. Velice účinná hitlerovská zbraň. Panzerfaust. Ano. Panzerfaust. Pane učiteli, odpalte ji. Ano, učiteli, odpalte to. To je fakt. Jestli to někdo umíte, tak to odpalte a bude pokoj. Ano, učiteli, učiteli. Teď máte, chlapci, jedinečnou příležitost vidět, jak se v takových případech postupuje. Skupina A, to jest já, pan řidič a celá naše třída, neprodleně vyrazíme k nejbližšímu vojenskému útvaru a nález ohlásíme. Skupina B, to jest vy, pane Součku, zůstane zde jako stráž. Před! Takhle tedy do 8 v Praze nebudem. To chci vidět ty rodiče. Skupina A!